Hele, teď tady čtu, že v tom Chorvatsku je hrozně draho. Pojedeme se tam podívat? V žádném případě. Nakonec jsme se rozhodli, že do Chorvatska pojedeme. Nejen kvůli sobě a našim dětem, ale taky kvůli vám. A my vám, přátelé, ty informace přivezeme. Na úvod je třeba říct jednu důležitou věc. Drahota není univerzálně platný pojem a to, co je pro někoho drahé, jinému tak vůbec nepřipadá. Proto jsme se rozhodli přinést vám jen informace o cenách s umírněným komentářem a zbytek necháme na vás. A pro názornou představu jsme udělali modelový výpočet dvou fiktivních variant dovolené. První v takzvané plné palbě, což znamená, že kromě luxusního bydlení si dopřáváme všeho z místní nabídky, včetně sportovních aktivit, naprosto bez omezení. A druhá varianta, economy, což znamená, že se držíme při zemi, bydlíme skromně a daleko od pláže a nekupujeme si skoro nic. No a taky vám samozřejmě prozradíme, nakolik vyšla ta leta dovolená naší rodinu. Pojďme se tedy podívat na první variantu. Ubytování, doprava, snídaně, večeře, skákací atrakce, projížďka na vehiklu, vláček, crazy UFO, vodní skútr, půjčení kola na 3 hodiny, parasailing, 2 drinky na pláži každý den, zmrzlina, limonády na pláži. Celkem 3743 euro neboli 93 575 korun. Docela dost. A teď se pojďme podívat na příklad číslo 2. Velmi ekonomy. Ubytování, doprava, snídaně, večeře, zmrzlina. Celkem 818 euro neboli 20 450 korun. No vida, ono to jde. Velmi úsporná varianta, že? A nakolik vyšla tahle dovolená nás? Nejprve je třeba říct, že jsme měli zajištěno ubytování, včetně polopenze, snídaně a večeře. Ubytování skromné, jídlo luxusní. Takže naše další výdaje už byly jen za zmrzlinu, limonády, pivo, víno a parking. Umíte si představit dovolenou v Chorvatsku bez zmrzliny? Já teda ne. No a sem tam nějaký místní dobroty. Takový burek s mesou jsme si přece nemohli nechat ujít. Naftu jsme brali ve Slovinsku za 39 korun, což je celkem v pohodě. Pro srovnání v Chorvatsku 37 korun, u nás zhruba taky 37 korun, v Rakousku 44 korun za litr. Takže suma sumárum. Ubytování a strava 1320 euro, doprava 245 euro, zmrzlina, drinky, pochoutky 100 euro. Celkem 1665 euro, neboli 41 625 korun. Co říct na závěr? Jelikož od 1. ledna 2023 se v Chorvatsku platí eurem, je to prostě na těch cenách znát. Na chorvatském pobřeží je rozhodně dráž než u nás, například srovnatelné položky v obchodě s potravinami jsou v průměru o 50% dražší. Kilo mrkve třeba vyjde v Kauflandu na 50 korun a nejlevnější lahvová 12 stojí v krámě asi 36 kaček. V místní pekárně jsme nechali za každý nákup zhruba 300 a to jsme toho nekupovali moc, burek s mesom, se syrou, pizza, croissant. Ale je to vlastně zase velmi jednoduché. Pokud si odpustíte steak za 1000, točený pivo za 150 a podobný švandy, můžete si užít skvělý týden na Jadranu. A jelikož se mi do tohohle videa ještě pár věcí nevyšlo, vypadá to, že bude chorvatské pokračování. Mějte se krásně, Šetřílkovi.cz. Ako nam je ljubav istinska i prava,